tím do kšál. Do čeho? Do kšál. Kdy? Ono se dá jít do kšál. Kdy? Dá. A kdy? Kdy? Já si tě strašně vážím. Strašně si tě vážím. Zítra. Co na to řekne pan Piroch zítra, až to bude vyset na YouTube? To se asi bude divit, že jsme s spali. To bude na YouTube a pan Piroch, tyhle, to uvidí a... To napíše obou určitě. Hele, to bude rozchod, tyhle, to bude žárlová scéna. Teď ona ráda je na Facebooku. To bude Julie a pan Piroch, tyhle. Novej ten... Román. Shakespeare, tyhle. Nebo to je Shakespeare. Ale pan Švéda, tomu to nevadí. To je serizovač pomocník se severu. Stroj 1 až 8. Byli makina. Pojď, jdeme. Já teď si mi zabral.